Čau lidi, dneska vás vítám u dnešního videa. Dneska jsem tady s Tobíkem a Somem. Čau. Čau. A tohle to bude ochutnávka z nějakých random věcí od Vietnamců. Takže se vám ozvu, až budeme u těch Vietnamců, no. Takže už máme před náma čongy a jdeme si teda nakoupit nějaký ty mini potravinky. Už máme nějak tak vybráno a půjdeme za chvilku k pokladně. Už jsme nakoupili, tady máme nějaký želé, ještě jedno máme. Tohle to. Kolik tomu dáváš tomu pitíčku? Tak 9 z 10. Můžu zkusit taky? Je to dobrý. Podrž to. Jasný. Dávám tomu takových 8 z 10. A já? Je to dobrý. 9. Dobrý, no. Je to dobrý, dám tomu 8,5. Okay. Je to fakt dobrý. Uvidíme se u stolu, kdy budeme ochutnávat. Čau. Tak, čau. Takže máme tady nějaký želé, tak můžete je otevřít. Textas. OK. Já Němka. mám bílou, jo. Zvědavý. Okay. To je kokosová. Nemáš na Yes, něco alergii? No to na mě vycápá. Jaká Jejda, voda. zprosté slovo. Jejda, tam bylo zprosté slovo. A co to je? Takže já už to mám, jakoby takhle, je to mega divný. Abyste jenom viděli tak V úplně tom je nějaká, kámo, nějaký, mogu. no v tom je mogu, no. Takhle a úplně takový. Tady, já mám strašně. Tak jdeme. Tam vidět to Tak mogu. ťukněte si. Mogu nějaký hnus. Na zdraví. Nejde. Že já to ukous jenom. Taky. Wow. Jakoby. To Dám mogu, tomu tak tam je dobrý. 4 z 10. Já to tomu tak 5 z 10. Já tomu dávám tak třeba 8, kámo. Mně to chutná. Odpadky dáme pak do koše. Takový divný. Je no. Už to dej, ne? Takže, teď tady máme. Ne, mu to spadlo. Ne. Jsi si hnědý, tak to otři, oni to. Hodin. Ne. Aha, kámo, tak no, nevadí. Takže, Jako další tady máme juhu wafle nějakou. čokoládová náplň asi. Nějaká. Arašídová, arašídy. Ne. Arašídová. Tak to ochutnáme. to Jsem zvědavý, jaký to bude, že jsem to ne, nikdy ne. neměl. Ty vado, musíme to držet nějak. Tak počkej, Oni jsou tam dvě? Ne. Dejte to do té čepice. OK, takže to vypadá takhle prostě jak klasická wafle. Tak počkej. Taková, To si ale- nějak rozdělíme takhle. Wow, kámo, To, ty čokolády je tam koukejte. krásně moc. Takhle, tady máte úplně krásně, jak Klidně si dej takhle větší Úplně. kousek. Tak, tak. takový mňam. Taková čokoláda v Oni tom ještě- je. Dobrou Dobrý, chuť. Dobrou chuť. Mega dobrý. Kámo, tak to naplní. Není to tak suchý, jak to Oreo. A je to dobrý. Jo. Fakt je to dobrý. Je. Výborný, kámo. Co je? Mně to spadlo. Zase. Ale on to chytnul, ne? Takže jako poslední, tady máme tyhle ty Mexikorny. Je to lehce chili. Je tam barbecue, jako má to barbecue, takže to otevřeme. Je toho hodně. Takže to určitě nesežereme všechno. Nevím, jestli mi to vůbec bude chutnat. Jako, já barbecue opáčku moc nemusím. Já taky ne, ale to je jedno. Tak bude to chutnat jak oříšky takový, že jo, prostě jakoby. Kámo, to nejde otevřít. Mám to otevřít. Tak to zkus. Takže máme to otevřený a jdeme ochutnat třeba První každý si vezme čuchněte. Počkat. ty vole, to voní, vole. Na to by se dalo chytat ty ryby. Tady Takhle máš. to vypadá. Nevadí. Takový Je to, žlutý. jo. Prostě Je to Korn úplně prostě. Kukuřice prostě nějaký sol. Mňam. No, ty vole, to je dobrý jak sviň. Takový. Je to sušený hodně. A to je dobře, že? Je to tvrdý, křupe to a trochu A tu pikantní. kukuřici by jsem doporučil spíš kaprům, než nám. Nevím, jestli by na to brali.
tak jako je to kukuřice. Hej, tak pak si řekneme, Ještě co bylo sladký nejlepší je a co bylo nejhorší, takže my se za chvilku ozveme, až Už to na konci je to docházíme. hnusné. Ty vole. Tobě to nechutná? Ty vole, tak ty vole. Dobrý. A. Jsem zakryl kameru, vole, abyste tak to je neviděli něco hnusného třeba. Ty vole. Kámo, jako je to takový kyselý na konci, no. Na konci je to Takže, je to na konci strašný. teď se vám ozveme, kdy budeme hodnotit, zatím si to řekneme, co bylo nejlepší, co bylo nejhorší, jo? Takže řekneme to za chvilinku. Kámo, to se nám stalo, kámo. My když jsme šli ještě od toho Čonga, kámo, přes tu silnici. Pro nás mamina přijela. No prostě všichni jsme změnili názor na ty oříšky. A ty oříšky jsou fakt jako úplně hnusný. A prostě zdravím všechny a tak čau.